Každopádně, jak asi tak hraju Fortnite už nějaký ten pátek. Jo, hraju 70 dní. Damn, that's crazy. To znamená, že jsem hodně her vyhrál nebo prohrál. Jo, není nic mezi tím, není tam žádná remíza, prostě to se snad ještě nikdy nestalo. Já bych ještě před videem měl zdůraznit strašně moc děkuji týmu Atlantis a Audiotechnice za poskytnutí tady z těch sluchátek a konkrétně ATH M50X. Jsou naprosto úžasný, mega příjemný a já vám svůj asi názor řeknu tady si sluchátka na konci videa, takže si to prosím nedějte na video až do konce a dejte odběr, děkuji. Jdeme se asi podívat, kolik mám výher nebo proher. Každopádně, když sem zapíšu svoje jméno, který je 43665, prosím se o dokumentní jméno. Každopádně, není to telefonní číslo, takže tam rozhodně nevolíte, jo, prosím, já vím, že zase se najde nějaký blázen v komentářích, co tam bude volat, ale není to telefonní číslo, to je nic, chápeš? Neexistuje taková věc. Bože, to je tak nadlouho. Eventually. O, tohle jsem asi já, je vidět, že už je někdo googlil, jo, jsem asi dost populární, kolik máme views. 2200 views, kámo. Já jsem mega populární, WTF, já jsem úplně. Kámo, chápeš, tak jsem populární, máš populárního kámoše, Majdu, neříkej, že to není super, to se podívej 2200 views, to je na Fortnite trackeru, to jen tak někde nemáš, jo. Ty jsi ten největší koko. Máme 243 výher a dohromady 8746 her. Něco mi říká, že buď hodně prohrám, anebo mi hodně padá internet a vyhazuje mě to z her, jo, ale myslím si, že varianta číslo 1 je přednější. Kolik máme kilů? 17 000 kilů, to není špatný, 2 KD, 3% win rate, to není moc, že? To je fakt málo. 8500 her jsem prohrál. My se dneska podíváme na nějaké moje Fortnite smrti a to najdeme nejlépe tím, že půjdeme do YouTube, zde napíšeme zabili jsem bubu ve Fortnite. První video do WTF, jak to, že jsem tohle ještě video neviděl. Tohle nevypadá jako, že bych měl umřít zrovna. By the way, tohle je video od Doda, jo. 325 000 views, to tolik lidí chce vidět, jak jsi mě zabil. Já si upřímně ani nejsem vědom toho, že by mě Dodo někdy zabil, WTF, to je hustý třeba na jednu stranu, tak se jdeme podívat. Jožo Bara kurv... Nebo kurvu? Co kurva? Jožo Bara urvu. Aha, to nevypadá jako já. Takže, kde jsem sakra? WTF, tohle video má 11 minut 40 vteřin téměř. Tak kde jsem? To jsem já? Já jsem ještě nikdy nebyl, takže to musíme dělat. Tohle je super buba 2010. To nejsem já, to nemá ani s mnou společného. WTF, nikdy nezabil, nezabil. A je tady otazník, já jsem si celou dobu to nevšiml. Dobře, tohle jsem rozhodně nebyl já, co tady mám dál? Zabil jsem Alkan. Vypadám se jako Alkan. Když jsem napsal tam buba ve Fortnite. Já vím, že nejsem moc populární, okej, okay, pardon. Zabil jsem Viktorku a Bubu, lehké, tak to ne. To je inter... To bylo nejdrsnější intro za celý život. A ta fotka, ta je taky drsná, tyhle. Jak hladká ováčka, WTF? U botníku se fotil, nebo co to je? Ježiš, ten building, ta Viktor... Sry za kvalitu, ale nemám dobrý program na stahování záznamu z YouTube. Co? Co? Jo, jako on streamoval, aha, to je fakt streamer. Ten stream jsem teda neviděl, dobře, dejme tomu, že teda je někde, jo, uložený. Ale, to je fakt ona, Viktoria. Co tam říkal? Jasný, podkopej mě. Kamu, jaký toxický je, WTF, uklidni se, zaž na internetu. Takovýhle hráče jsem přímo miloval, jo. Kde je ten kill, jak se mě zabil, nebo zabil mě vůbec? Vysrnejme se na něj. Já ho vidím, tady někde. On byl dole. Dobre, dobře. O, dole, dej, ať jsem na zemi, kurva. Okej, jeho pohled. OK, tohle nebylo špatný, kdo jsem přiznal, to nebylo špatný. A co já, ukaž já, když jsem ho zabil. Tak já jsem neměl náboj, ježišmarie. A to je všechno, je to nějaký outro nebo nějaký sound effect třeba wow. OK. Zabil jsem Bubu a chytil rage, no clickbait. Jo, vypadá, že mě fakt někdo zabil, ta fotka, že jo, zabil jsem ho, prostě a no clickbait ještě jakože fakt. Oh, GG. Kámo, proč jsem hovno skurvený, no? Aha, mates. Víš, ale to je po druhý, kámo, ten typek dostal, aha, takže to byl stream sniper, protože jsem tam řekl, že po druhý, takže kouknu na komentáře, VP náhoda nebo stream sniper, samozřejmě to byla náhoda, ale čistě ze strany samo stream snipnul. Co? Byla to náhoda, ale čistě ze strany samo stream snipnul. To mi nevychádza. What the fuck? I on sám říkal, že ho můžem zabít. Co? Kamo, tak byl to stream snipe, byla to náhoda, byl to snad Pepa? To není Pepa. Sráč. Já nevím, jo, těžko říct, koho mám zabít příště. Co? OK, další video. Later. Defizi, to není, jako zabil jsem Bubu. Co? Dneska nahraný, dosad dneska, chápeš? No. Může mi někdo vysvětlit, kde teda mě zabil? Možná, že tady někde. Dejme tomu, že mě zabil. Later. Kde je tohle? Sexting a našu. To je. Nebo to si tomu vyjadřovat, jo? Zabil jsem Haliena. To je zase ten člověk, ten Matěj. Náš Matěj, ten ho má dlouhatý. Co to je za lidi? Later. Co? Že jsem dostal úplnou vypínačku?
No ve Fortnite, točím někoho tomu video, jak mě lidi zabíjej. Prej jsem údajně dostal totální vypínačku. Tady je dokonce to video Bubba KO, jo, jmenuje se takhle dostalo, má to 18 000 zdjemtí. Sakra, to někdo musel totálně vypnout, vtf, jak se tohle to stalo. Bubba háže kobru, co? Co je za popis a proč to video má jenom, tady někdo napsal, že to je úžasný. No, ale vidím to a směju se taky. Napsal to před 11 lety, takže doufám, že to je fakt jako, vtf, to mi bylo 9, ne? Mně to nepřípadne jako, že by mě někdo vypnul ve Fortnite. Jako, já se to bude Bubba KO, ale já mám pocit, že tohle to není to skvělá práce, ale no ty vole, já budu taky zracet, kámo. Ty pičo, kurva, tak to ne. To nebylo to, co jsem chtěl úplně vidět, no. Když už teda nenašel jsem někoho na YouTube, tak musí někdo na Twitch mě zabít, určitě někdo mě zabil. Tak, mám ještě za 6000 followerů, by the way, můj Twitch, tohle v popisu, kdyby se chtěl přijít podívat na dobrý streamy, jo, mám fakt dobrý streamy, slibuju, jsou fakt dobrý. Jdeme na klipy a dáme si top all, jo, protože tam najdem toho asi nejvíc, tak Fizzy Crew humím, tak schválně. Kamo, jestli tohle zabije, tak Fizzy Crew, ty humy, ty ču... Hovado jedno český, tak hele ty kriso. Nice play, man, very good, humy, I hope you are recording new prank on the Bubba with the Fizzy Crew, man, very, very special play, yeah. Fizzy Crew mě zabil, dobře, tohle si pamatuju, actually, jak mě zabil Fizzy Crew. Docela mi to vytočil, takže se omlouvám za sprostý slova, ale je to tak, jo, upřímně na jednu stranu. Tady jsem klip jmenuje doslova XDDD, tak co to sakra je? O tom se bavit nechci, jo, to jsem nebyl já, někdo se mě hrál, někdo se mi vloupal na účet. Já upřímně nemám k tomu co říct, jo? Já vím, že moje play nejsou dobrý, tohle to byl... ukaž ještě jednou, prosím tě. Zapojňte na to. Chtěl by to sakra nějaký dobrý play, však nemůžu mít jenom samý špatný... Oh, Bubba play si za let's go, tak to bude určitě dobrý. Ban, pozor. Zapomeňte na to, co jste... Atlantis Bubba, to bude určitě něco dobrýho, sakra, je to Atlantis, to musí být dobrý určitě, když to je o mě ještě a Atlant. Kamo, já nemám žádný dobrý playe. Jo, tak tady se je 1v1 situace, tak to snad nemůžu jako prohrát, ne, však tyhle. Upřímně, ještě bych to prohrál, ne. A, čet, ježiši, ne. Dobře, musím najít něco sakra, kde hraju jako profík, však nemůžu mít jenom klipy o umírání, ne? Bubba pro gameplay 2, let's go, tak ukaž, prosím. A je to něco dobrýho, bože, dej mi sílu. A jen PPK, to fakt si někdo myslel? Tohle můžu vysvětlit, OK? Já bych osobně myslel, že v tomhle úhlu to taky skočím, jo? Neříkejte, že ne, když jste rozeběhli a skáčete dopředu. Ale problém je, že gravitace je tak silná, že tady zjišťuju, že asi to nedopadne dobře, takže jsem... Ale pozor, tady mám i dobrý play, například LOL, co? To určitě je dobrý, ukáž. To je dobrý náhodou, to nebylo špatný, jo, tohle byla dobrá věc náhodou. Je tady ještě něco dobrýho, nebo ne? Crazy Bubba, ukáž, tak co jsem zvědavý. I'm so crazy, bro, ježišmarja! Holy shit, to není moje stěna, dej stěnu. Zmrdě krade. Wow. To byly ještě časy, když byla pampa ve hře, to jsem se nedíval, že jsem byl dobrý. Tykon tam má čár shotgun, to jste úplně zaprt. Pokčem Blue Lve Pogers, tohle bude určitě něco dobrýho. Tak jo, ukaž. Tak počkej. Co je? Ne, wow. To jsem nechtěl. A to bylo dobrý, tohle bylo dobrý, počkej. Tvá hlava? Kámo, to bylo ale dobrý, ty voho, WTF, já nejsem tak špatný, jak se zdá přece jenom. Já si myslím, že tímhle celým to můžeme úplně ukončit. A to je asi pro tady se úplně všechno, já vám strašně moc děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběrte slunečkem. Pokud byste chtěli takovýhle sluchátka, protože mi přijdou na asi úrovni HyperX, možná i lepší dokonce, minimálně na hudbu, na hru jsou taky skvělý a skvěle tlumnější zvuk, tak dole v popisu na ní máte odkaz. Před tady si na sluchátka jsem použil fakt hodně sluchátek, jo, jak si můžete všimnout, jako tady jsou ještě zabalený dokonce, protože mi prostě poslední dobou nevyhovovala sluchátka a proto jsem se rozhodl pro audiotechniku. A to se vyplatí. Takže pokud za audiotechniku dole v popisu máte link, kód mrbuba pro slevu 10%. Děkuji strašně moc, zatím se jde na zničus.